Basta, basta! Jajajaj. Ej, piči. Do tej balíky vrátí zpátky. Penalizace bude 3 minuty. Vidíš, že tam jsou dráty. Pech to se na to vysprav. Takže tady jsou všude dráty, jo, to musíš prorvat. Já to mám. Tam jsou všude dráty, jo. No dobré, jo. Jsi? Co tak prvě polovce?